Dobrá zpráva. Podcast rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Zdánlivě jeden z nejrychlejších zákonů české historie. Pandemický zákon, který vláda urgentně schválila poté, co sněmovna neprodloužila nouzový stav. Jenže návrh pandemického zákona ležel ve sněmovně už od loňského května. Nedostal se ale ani do prvního čtení. V minulém týdnu ho drtivou většinou odsouhlasili i poslanci a v čase natáčení dobré zprávy míří do Senátu. Zorientovat se v právním rámci protiepidemických opatření nám dnes pomůže vedoucí rekonstrukce státu Josef Karlický. Pepo, vítej, dobré ráno. Dobré ráno. Nouzový stav dává vládě velmi široké pravomoci omezovat práva a svobody občanů bez jasných mantinelů a dostatečné kontroly dalších státních institucí nebo veřejnosti. A proto bylo potřeba přijmout nějakou vhodnější legislativu pro současnou situaci. Je to tak. My jsme byli na vlastně začátku pandemie v březnu situaci, kdy žádný jiný nástroj než běžné zákony nebo teda použití krizové legislativy k dispozici nebyl. Takže jediným možným řešením bylo vlastně hned na začátku, pokud vláda chtěla dělat nějaké výraznější opatření, tak využít institutu nouzového stavu. Nikdo o tom tehdy ani nediskutoval, bylo to naprosto logické. A vlastně nebyl ani nějaký předpoklad, jak dlouho bude ta epidemie trvat. Bylo to náhle rozhodnutí, nic jiného vládě nezbývalo. Nicméně po několika týdnech, po té, co se dostali do etéru první informace o tom, jak ta epidemie probíhá, tak bylo zřejmé, že to bude spíš další stav, že to nebude vlastně nějaká přírodní katastrofa, která se přežene během několika dnů a pak už se budou odklízet škody. A vzhledem k tomu rekonstrukce státu celkem brzy od začátku dubna říkala, je třeba myslet na budoucnost a pokusit se e, přijmout nějaký speciální zákon na míru, který by e, stanovil nástroje, které vláda potřebuje k řešení krize, ale vlastně jenom jasně limitované nástroje a zároveň trochu posílil ty záruky směrem k veřejnosti, jelikož ten stav bude trvat dlouho. To znamená, i ty rizika zásahu do práva svobodců jsou potom samozřejmě trochu intenzivnější, pokud e, ten stav bude trvat několik měsíců. Když se na podzim, asi ještě před tou druhou vlnou, diskutovala, byla to taková druhá vlna diskuzí o pandemické legislativě, tak rekonstrukce státu formulovala čtyři cíle dobré pandemické legislativy, jednak vytvořit jednoznačný ústavní rámec pro boj s pandemií, za druhé zajistit kontrolu kroků vlády a vyššího územního samosprávného celku během pandemického stavu, za třetí vypořádat se s otázkou náhrady škod způsobených vládními opatřeními a za čtvrté posílit informační povinnosti vlády vůči veřejnosti. Ten návrh, který teď jde do senátu, tyhle cíle splňuje? Splňuje do jisté míry. Jsou tam velké rezervy, toho jsme si vědomi a na to jsme mnohokrát upozorňovali a budeme na to teď upozorňovali senátory, ať vlastně o tom zákonu rozhodujou s plným vědomím toho, co nabízí a co taky vlastně dosud jaksi nepokrývá. A z hlediska těch e, možných požadavků na ten zákon, tak náhrada škody je řešena velmi restriktivně. A to si myslím, že pro občany není úplně dobrá zpráva, pokud stát se snaží tu to očkodňování minimalizovat vlastně na nějaké spíše jenom omezené případy a nejít lidem vstříc. Samozřejmě nemůže za to stát ani občané, ale přeci jenom ten střícnější přístup státu a nějaké garance, nebojte se, ty škody, které vám opatření způsobují, vám uhradíme, to by velmi pomohlo, jak si uklidnění občanů. A v tomto směru zatím to znění není dobře nastaveno, protože pokrývá takzvanou skutečnou škodu a ještě klade velmi náročné důkazní břemeno na ty poškozené lidi, aby prokazovali, že to nebezpečí, že vlastně ta škoda nešla odvrátit, což může být u soudu velmi složité. To známe z mnoha případů, že takhle prokázat, že jsem udělal všechno pro to, aby ta škoda nevznikla, může být velmi náročné, zvlášť když víme, že ta krizová situace trvá dlouho a vlastně občané podnikatele měli možnost na spoustu věcí reagovat. Právní expert Ondřej Projs, se kterým jsme o právním rámci protipandemických opatření mluvili v dobré zprávě na podzim, zdůrazňoval, že právě náhrada škody je problematická a nebyly tedy i peníze, velké odkrojení ze státního rozpočtu důvodem, že se na tu speciální pandemickou legislativu muselo čekat tak dlouho? Těžko říci, ale nezdá se, že to by byl hlavní důvod. Těch aspektů tam je celá řada a náhrada škody se řeší rozhodnutími vlády neustále. Takže nám jde spíš o to, aby tu garanci odškodnění měli všichni, kteří na to mají právo. To je velmi důležité. Vláda k tomu přistupuje vlastně selektivně. Pokud uzná za vhodné, tak určité skupině občanů poškozených dá nějakou podporu. Nicméně z hlediska nějaké rovnosti před zákonem je důležité, aby ta náhrada škody byla přísíbena každému, kdo je nějakým kvalifikovaným způsobem poškozen. A o to nám vlastně dejí v tomto případě, aby to dopadlo na všechny, kteří byli přímo poškozeni a ne nemuseli unášet nějaké velmi náročné důkazní břemeno, které přirozeně v této situaci většina podnikatelů by samozřejmě nechtěla absolvovat, nechtěla by se soudit a riskovat, že utratí ještě další peníze za nějaký soud a nakonec prohraje. My ještě tyhle aspekty pandemické legislativy, respektive celé té krize, probereme v dobré zprávě brzy s ekonomkou a profesorkou Danuší Nerudovou. Teď se podívejme na další dopady na veřejnost. Například soudy některá nařízení vlády, respektive tedy ministerstev, rušily, neboť nebyla zdůvodněna. To se změní, pokud bude platit speciální pandemický zákon? Předejde se těmhle zmatkům? To nelze s jistotou říct, ale ten zákon dává větší požadavky směrem k vládě, takže pokud bude chtít dodržovat pandemický zákon, tak si bude muset dát větší práci, aby odůvodnila, proč dané opatření aplikuje, proč je vlastně nezbytné. To jsou ty základní předpoklady. Plus, teď tady do to toho vstupuje rozhodnutí ústavního soudu a bude nezbytné, aby se vypořádali i s ním. Senátoři ještě zvažují, že to změní pandemického zákona vlastně v tomto zpřesní právě v důsledku rozhodnutí Ústavního soudu, takže by ty zásady, které on definoval, aplikovali přímo do zákona a s tím rekonstrukce státu chce senátorům určitě pomoci s tím, jak by to mohlo být provedeno. Zažili jsme pravidla vydávaná ze dne na den, tedy co dostatečná doba mezi schválením opatření a jeho účinností. Řeší se to? V tom zákoně je určité posílení, za což lze vládu ocenit. Stanoví se tam obecná čtyřdenní hůta pro účinnost od vyhlášení, což je určitě skvělé. Na druhé straně zároveň tam vláda navrhla, aby mohli v těch krajních případech, kdy je nějaká naléhavost, tak to dát od následujícího dne. Následující den může být teoreticky taky půlnoc po té co v 11 hodin rozhodne vláda o nějakém opatření. A pak se můžeme dostat do té situace, kterou už důvěrně známe, že v obrovský rychlém sledu přichází nějaké nové opatření, na které občané nebyli připraveni a je okamžitě účinné. Proto na to upozorňujeme, upozorňovali jsme i ve sněmovně, upozorňujeme teď v Senátu, že by bylo na místě dát tam aspoň nějakou minimální dobu, třeba 24 hodin, která by byla opravdu garantovaná, že i v případě naléhavosti nepůjde ta účinnost opatření dříve. A to si myslíme, že je oprávněné, protože všechny, všechny ty situace vlastně jsou do jisté míry očekávatelné a ti 24 hodin by Pravděpodobně mělo postačovat pro i ty nejnálehavější situace. Jaké jsou tedy obecně ty největší rozdíly mezi nouzovým stavem a tím stavem, kdy se aplikuje pandemický zákon? Jeden základní rozdíl by měl být v omezení práv a svobod občanů, že ten nouzový stav přirozeně jde dále, protože musel reagovat na ty přírodní katastrofy, takže jsou tam velmi specifické zásahy do práva a povinností, které úplně jednoznačně u řešení epidemie nejsou potřeba. Takže z tohoto hlediska pandemický zákon je uší. A upravuje jenom část vlastně nějakých uh, možností vlády, které uh, jsou třeba při řešení pandemie. Na druhé straně neupravuje úplně všechny, které dosud vláda využívala, což může být ono prakticky problém. Tak to je jed, jed, jeden okruh rozdílů. A ten druhý by měl být v tom, že právě nabídneme směrem k veřejnosti, ale i poslanecké sněmovně, jakési větší záruky, kontroly nad tím, jaké kroky vláda provádí, jelikož se jedná o dlouhodobý stav. Takže je určitě větší zájem na tom, abychom třeba po dobu několika měsíců vládě v těch krocích důvěřovali, než když jde o nějaké velmi akutní řešení katastrofy, kde na to vlastně není prostor. Takže v tom pandemickém zákoně posilována informační povinnost a je posilována soudní kontrola. Je tam teď nastaven e, vlastně velmi rychlý přeskum nejvyššího správního soudu, takže tím pádem by tam mohla nastat velmi efektivní kontrola. Pokud by nějaké opatření bylo vyhlášeno, bylo by zjevně e, přes čáru, tak po žalobě by mohlo být velmi v rychlém sledu zrušeno, což dává občanům jistotu, že vláda jaksi nezneužije e, změní toho pandemického zákona. Řekl si důležité sousloví dlouhodobý stav. Zatímco nouzový stav může vláda vyhlásit jenom na omezenou dobu, pak žádá o prodloužení sněmovnou. Už jsme to, stáváme se experty v té oblasti tak nějak všichni v České republice, protože to zažíváme opakovaně. Jak dlouho tedy se počítá s tím, že bude aplikován stav, který definuje ten pandemický zákon? Dokdy tady s námi bude? Počítá se s tím, že by měl být maximálně rok. To je vlastně uh, účinnost zákona, která je přesně dimenzovaná uh, na jeden rok. Nicméně ten stav pandemické pohotovosti může být uh, zrušen velmi brzy, pokud by se situace zlepšila, nebo pokud by sněmovna naznala, že už prostě není na místě, tak ho může kdykoliv prostou většinou svým usnesením zrušit takže jeho trvání může být v řádu měsíců a maximálně rok. A teď mluvíš o tom, že pandemický zákon jako takový bude mít účinnost, která skončí v příštím roce, to znamená, přijde-li nějaká další pandemie, tak se nebude aplikovat tento pandemický zákon, ale bude se muset otvořit nová legislativa? Po tom roce, kdy účinnost pandemického zákona skončí, tak bude mít sněmovná vláda, budou mít zase ty samé možnosti jako před přijetím pandemického zákona, to znamená zákon o ochraně veřejného zdraví a krizovou legislativu. Samozřejmě mohli by se rozhodnout taky novelizací účinnost toho pandemického zákona prodloužit. Napadla mě otázka, jestli existuje nějaký povodňový zákon, hladomorový zákon, vychřicový zákon, tedy specificky pro nějakou každou krizi schvalovat nový zákon. To určitě ne. Tady byl vždy předpoklad, že pro ty krizové situace to lze ošetřit nějakou jednou univerzální krizovou legislativou. A v zásadě by to asi fungovalo, pokud by přicházely pouze krize, které byly očekávatelné zákonodárcem. Nicméně, tato současná pandemie naprosto přesáhla asi fantazii možná i zdravotníků do jisté míry, takže samozřejmě ta česká krizová legislativa s podobným případem nepočítala a proto má smysl přijmout pandemický zákon. Ale na druhé straně taky aktualizovat tu krizovou legislativu tak, aby pro příště počítala s podobným typem katastrofy. A to je tady, to mají tedy poslanci za úkol až na příští týden, tak říkajíc. Není to teď řešeno, ta krizová legislativa? To je základ. v Eteru taky velmi dlouho, na vládě to bylo během léta, pak během podzimu se to dostalo do nějaké finální fáze, ale až nyní to bylo předloženo poslanecké sněmovně. Asi není příliš pravděpodobné, že v tomto volebním období najde zhodu Senát a sněmovna na znění. Nicméně mohla by vzniknout aspoň nějaká základní dohoda, jakým směrem jít a rekonstrukce státu v tom bude připravená, případně pomoci jak expertně, tak vyjednáváním. To je ten stav nebezpečí, o kterém se mluvilo v létě a na podzim. Přesně tak, tam se konstruuje specifický stav nebezpečí, který by právě mohl pokrývat takovéto, jak si do jisté míry méně výrazné katastrofy, ale hodně roztažené v čase. To znamená, že by nebyl třeba nouzový stav na 14 dní, ale by stav nebezpečí na několik měsíců. Kdy můžeme tedy očekávat, že stav pandemické pohotovosti začne v České republice platit? Tak je zde všeobecná snaha, aby začal platit co nejdříve, pokud možno, aby mohl hned nějakým způsobem nahradit nouzový stav, který je v tuto chvíli vyhlášen. Ale dá se říci, že je velmi nepravděpodobné, že by účinnost toho zákona mohla tak brzo nastat, jelikož teprve zítra bude v Senátu, Senát pravděpodobně učiní nějaké změny a pak potřebujeme ještě podpis prezidenta a vyhlášení ve sbírce zákonu. Takže i když se to maximálně zrychlí, tak se pravděpodobně vládě nepovede úplně ladně překlenout z nouzového stavu do stavu pandemické pohotovosti a tudíž se bude muset s tím stavem nějak vypořádat. Už to zaznělo od více premiéra Hamáčka, že počítají s tím, že po těch několik dní by pracovali se zákonem o ochraně veřejného zdraví. Případně, pokud by porušili své dosávadní přísliby, tak by mohli prodloužit nouzový stav a to svým prostým rozhodnutím, protože ho vyhlásili jenom na 14 dní a mají právo dle zákona ho vyhlásit na 30 dní. Josef Karlický, vedoucí rekonstrukce státu, dnes v dobré zprávě mluvil o pandemické legislativě. Díky za to a naslyšenou. Naslyšenou. Končí dobrá zpráva, podcast rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu Rekonstrukce Státu.cz.